Takže teď zahrajeme písničku, kterou jsem složila o jedné holce, která se jmenuje Katka, a byl o ní natočený dokument od Heleny Třeštíkový. Takže to je písnička o ní, že jsem ji viděla pak jednou, když jsem viděla ten dokument, tak jsem ji viděla v metru, takže ta písnička je k ní, jako, že mluvím k ní a taky o ní. A chci ještě poděkovat na Islandovi za tu kytaru. Děkuji. Tak jo, takže Kate. Děkuji moc.